Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom, a tímto vás všechny moc vítám u 10. dílu ze hry This War of Mine. Okamžitě dávám jako vždy Pavla okamžitě vyspat, jelikož přišel předtím jakoby z toho scavenge. OK, kdo je dal hodně nebo nejvíc utahanej? Very hungry. Dobře, takže dáme odpočívat zatím Antona, aby případně nabral sílu na noční hlídku. A vememe pana Bruna. Aha, nevememe, jelikož nemáme bohužel nemáme žádné suroviny, co se týkají jídla. A what the fuck, já nemůžu zatopit, já nemám ani podpalovač. Což znamená jednoduchou věc. Příště budu muset asi zariskovat a zkusím v té škole nebo v tom rebelském stanovišti, jak tam je teď ta škola nyní, tak zkusím prostě normálně to tam kapinku si zastřílet. Ať se mi chce nebo nechce, bohužel není nám možnost, musíme začít bojovat více o suroviny. A já jim teda aspoň tady takhle kapku zatopím. Mně by kapinku více vyhovovalo, kdyby tady byl nějaký teplotní model, jo, aby se vyplatilo třeba mít níže prostě spací místnosti, jakož tam by tam logicky bylo teplejš. Což bohužel v této hře zatím není. A nejspíš ani nebude, že jo, kdo ví, jestli bude, ale náhoda ještě, kdo ví. Ale připadalo by mi to nějak tak více logické. Dobře, já se ještě jednou chci kouknout, co já vlastně budu potřebovat na případný Trap for Small Animals. Dobře, kolečka, a ono to nestojí ani moc, jenomže já jsem trouba a prostě na to nejsem schopný ušetřit. Co jsem o tom tak černatý vykyně, tak by každý den, každý dva dny by tam mělo být nějaký, no prostě jaková ta okousaná kosti masem, teda to okousaný maso na kosti, tady to prostě. A myslím si, že by bylo vhodné to použít nebo vytvořit, takže příště se na to budu nějak zkusit soustředit. A tady jakože cigarety a tabák je nějak dostupné, ještě jednou nějaký pogorin. Zkusím zatím natunit nějaké informace. V komentářích jste mi psali, aby jsem si naladil taky i nějaké to, jaké bude počasí, ale to moc osobně nevím z jakého důvodu, jelikož čemu mi je vědět, že bude pršet, jakože se nevyplatí někam vypravit, nebo bohužel tak zkušený zatím v této hře nejsem, abych něco věděl to více. Takže bude více zima. Aha. A dokonce někde hrozí i padání sněhu. Southeast. Ježišmarja. Takže máme dát jako teplé obětí lidem z Pogorenu. Bohužel nevím momentálně, jaká lokace je přesně ten Pogoren. Zajímavý, že všude tady pískají ptáčci v tom rádiu, ale zrovna teplotně to na ně. Dobře, necháme si zahrát kapinku klasické hudby. Já počkám, až nám stane pan Pavel a mezi tím se kouknu. No, je to problém, teď je problém hodně s jídlem. A co se týče tý vylepšení workshopu, no teda herbal workshopu, tak na to prostě suroviny nemám. Musel bych prodávat asi tabák, cíka, ten se obávám, že jsem úplně posledně nějak použil. Respektive ubalil z něj ty jointy, nebo cíka, nebo co to oni kůhulej, tady všechno možné. Každopádně na Herbal Garden opět 30 dřev, je to docela velice, velice nákladné, a co se týče tohodle, tak je to Moonshine Still. Nevím, jestli by se mi to vyplatilo, jestli to nepotřebuje žádné nějaké další propriety k tomu, aby mi to vytvořilo vodu a cukr. Nebo aspoň tak to tam je nějak tak popsané, že by mi to mělo vytvořit nějaké drobné množství vody a cukru. A co jsem četl o té školní lokaci, tak by bylo vhodné si tam prostě vzít to, jak se tomu jmenuje, lopatu a nějaký soul blade, neboli pilu na železo.
kterou momentálně absolutně nemám. Dobře, všichni mají dostatek spaní, takže já dám konec dne, jelikož momentálně nemohu absolutně nic stavět, maximálně tak opít. OK, takže, kdo bude hlídat? Opět dáme pana Antona, to je takovej velký tank, mi to aspoň mi tak připadá. Můžou gardit dokonce dva lidé, takže, ale počkej, ty jsi velmi hladová, tak tě nechám asi spát v posteli, aby ses moc nevyčerpávala. A ty půjdeš na scavenge. Bohužel, jak vidíte, moc tu toho prostě není a nevím, kolik toho budu muset ještě přežít, než se dostanu někam jinam. Já zkusím výjimečně dneska tu construction site, mohl bych dál jít tadyhle do toho Shelled School, ale zatím tam moc nechci kůdku. Pojď, uvidím, že to mám 32% hotový a to jsem tam jen tak pobíhal. Je tam jenom kapku jídla, já teď potřebuji jídlo. A tady je údajně velké množství jídla. Ve skvotu jenom 98%, respektive 2% nenalezeny, 98% hotovo, to nemá pro mě zatím momentálně žádnou cenu. Takže jdeme do construction site, vemu si svůj oblíbený samopal, náboje, 10 nábojů, crowbar, shovel, scavenge, tohle je první průzkum. Takže na něj jdu vždycky takhle jakoby vybaven, když si to tam jenom obhlídnu takzvaně. Tak. Developeři slíbili, že apartment budou finishet hotový. Proč mám, já nevím, jestli oni střílí tady po mně nebo ne. Ty šmejdi. Nevím, jestli tu vůbec jsou nebo nejsou. Co pak, vypadá to... Jo. Nic než bezvýznamný trash. Sakra, ale tady aby se člověk vážně bál, jestli ho tu něco sejme. Jak se tam mám dostat? To je pěkně nepříjemné, jelikož je tady fakt na houby, hodně na houby vidět. Obávám se, že vlezu tady do vody, ho. Ale mi je zrovna zatím tady to docela k ničemu. Že vlezu tady do vody, že asi nebudu z toho moc zdravý. Jak se tam mám dostat? Já nevím, jak to momentálně. Tak dobře, je tady hodně blbě vidět, kam se vlastně dá jít, kam se nedá jít. A hlavně nevím, kde je bezpečí a kde nebezpečí, protože opravdu tu toho moc není nějak vidět. Co já se můžu odzoomovat, jak jen to jde. Ježišmarja, tam je nějaký sniper nejspíš. To bych mohl sejmout. Když se k němu adekvátně proplížím a vzal mu nějakou jeho munici, ovšem já spíš chci to jídlo, než nějaké něco jiného. Bohužel zatím máme velice, velice špatný, prostě nemáme luck, zatím jsme absolutně nic nenašli, tudíž nic moc štěstí. Jsou pouze jenom, jak vidíme, nádobky na náboje a nějaký střelný prach, to mi zatím momentálně zrovna moc k něčemu není. Kolečka, párty, hoděj se. Ty se mi hoděj, jelikož potřebuju na vytvoření té pasti. Bohužel nejbrža, jelikož jsou zatím jenom jedny. Jak se aha. I don't know how to read that place. No, to není moc dobré, ale asi nejdřív budu muset sejmout. Tamhle ten sniper. Možná dokonce víc jak jeden. Samozřejmě nechci přijít u pana Pavla, jelikož nevím, co bych momentálně bez něj dělal. Má u sebe dostatek a hodně lootu. Tím jsem samozřejmě ten samopal. Já nevím, jak se mám momentálně dostat dál. Budu muset asi... Fago, tady nejde nějak zvlášť
Počkej, pomalinku choď do pytle, zpamatuj se kam. Já potřeba bych šel pomalu. Lépe se pohybovat, jo? Dobře. Zkusíme, jak to vypadá, když tu máme tohleto. Vy se mi hly teda kapku, ale že by mi to nějak fest pomohlo. To se říct zatím nedá. Řekli jenom better move. Kde oni ty jsou, ty potvoráci? Je bohužel nevidím na mapě. Aniž dám scavenge, tak nevidím nějak nic, bohužel, co by mi pomohlo. Ale je to hodně špatné, jelikož i když tady údajně je dostatek lootu, zatím máme spíše smůlu na jídlo, na všechno. Potřebuji se dostat nějak dolů. Nejsem si jistý, jak se sem dostat, to není dobré. Já bych potřeboval asi nejspíše dříve si multi... Oh. Fuck, utíkej. Run to exit. Ne, schovej se ještě tady. To se mi zrovna moc nepovedlo. Sice dostal dávku, ale měl jsem si vzít mnohem více nábojů. To mi nějak nedošlo. Je tady nějaký ten scavenge, ještě než budeme třeba utíkat dál. Tady bohužel taky nic není ještě. Sem se nemůžu dostat. Špatné, musíme utíkat run to exit. No, nevypadá to dobře, protože ty vojáci jsou docela vybavení a začínáme mít kapku krizi. A zbývá jenom posledních pár chvilek a já doufám, že to stihne, ještě utéct. Ano, stihnul to v pravý čas, bohužel. Tohle to byla hodně blbá lokace a vypadá to, že budeme muset na ty rebely, nebo já prostě momentálně jsem v krizi, že nemám jak. Já nemám jak a co. Jak se úplně omlouvá, že nemá nic a omlouvá se, že zklamal. Takže jak to vypadá? Někdo se nás pokusil robnout, prostě okrást, nebyli příliš dobře, prostě jakoby organizovaní. Nikdo z nás nebyl to zraněn a útočníci nám nic neukradli, ale použili jsme dva náboje. Dobré. No, já si musím zorganizovat, co tam, co mám a co nemám. 6 nábojů, brokovnici bez nábojů, pušku. No, musím se kouknout, co jsem a nejsem schopen dělat. Protože příští den bude velmi klíčový, jelikož hodně nemáme vůbec žádné jídlo. A sakra, chybí mi 2 ozubená kola, dřevo. V podstatě teď, když je zatopím, já nemám nějak zatopit, jestli jdi lehnout. To je jediná naše naděje, jak to tu kapinku zvládnout. A vezmeme pana Antona. Pan Anton na tuty zkusí něco to. Udělat jeden podpalovač ještě ze dřeva. Bohužel ani nemáme moc kam jít, jelikož spousta lokací je nyní, jak probíhá venku ta válka. Tak bohužel spousta lokací je odříznutá. A já nemám jak se dostat dál. Potřebujeme najít jídlo. Dělám na tom, děvče. Jaký je stav? Hungry, tired.
No, musíme chvilinku počkat, než se oni se aspoň pro to prospí a já tady ani nemám v podstatě nic, co jak momentálně dělat. Možná jsem měl na začátku postupovat jinak, ale jak říkám, já jsem bohužel tuhle tu hru neviděl jsem přímo do čeho jdu, ale docela mě uchvátili reakce na ní ze světa a co jsem tak vyčet. Dobře, zkusíme natunit nějaké opět nějaké zajímavé věci. Jo, to zase cigarety jsou pro nás available. Někde. Tuním a nic z toho. Ale hele, nějaký nový to, nějaké nové záznamy. Nějaká pohroma se šíří nějakým městem, blablabla. Smrt všude, no hustý. Všude už je hodně málo jídla, to absolutně nevypadá dobře. A já bych rád dal konec, nebohužel, on ještě není odpočatý, já mám pocit, když to ukončím teď, že nebude odpočatý, já tam si dát tu hudbu nějakou. Aby je to uklidnilo, ale obávám se... Tak. Teď to máme naladěný. A počkáme, ale někdo je u dveří, tak uvidíme, třeba... Ano, opět náš... Donašeč Ondra. Batuškář. Náš batuškář Ondra se přišel podívat. No možná kdyby se ty slečenko byla k němu kapinku povolnější, tak jakože by to bylo lepší. Bude tě to stát. Špatné. Co to dřevo? Že to můžu mít skoro za nic, no ale co by si chtěl, co já ti můžu dát, můžu ti dát tadyhle, hele. Cigarety jsou very common stuff, jo. Interesting, wanna exchange. To, musíme dát léky, aby jsme měli dřevo. Co se dá dělat? Wow, dokonce všechno mi dá a tady to? To už je moc, jo. Co by si chtěl za příplatek? Co já ti můžu dát? Počkej, on si jinak hned neodejde, tak uděláme první obchod. Ještě nějaký ten pár by si mohl dát. Padá to, že jsem mu nyní absolutně vysál všechno. Tak. Co tu máš dál? Teď bych potřeboval to jídlo. Ty další kolečka, takže... A ještě ty party. Uvidíme, co mu jsme schopni za to nabídnout. Potřebuju ty party, aby jsem si mohl udělat krysí návnadu. To takhle very common, tak to nevím. Co ty léky? Za tři léky? To bys mohl chapinku přitvrdit, ne? Ono v podstatě... Jenže on už nic víc nemá. Co takhle léky, dvoje léky a něco jiného, třeba ten humus? Ne, toho nebo to se mu nelíbí, schnělý rajský. Cigo? Nechce ubalené cigo? Taky nechce. Co já bych mu mohl dát? Helmus si nechám, alkoholický nápoj, to si zatím už nechám. Co tady ty nábojnice? Aha, těch je, to už bych mu jich dal moc, to si je radši nechám. Ano, tak v tom případě, co se dá dělat, troje léky, vyměníme léky za to, aby jsme byli schopni přežít. Dobré. Deal. A už vypadně. S Bohem. Už jsem řekl s Bohem. Time to go. Čas jít řek. Tak, nyní já teda konečně jdu postavit Chris. Oh fuck, to je zima, 9 stupňů. Doufám, že jsem asi právě prodal léky zrovna, když budou potřeba, ale uvidíme, třeba se povede tohle. Kam dáme krysověc? Chýral někam sem na začátek, ne? Krysy často rádi chodí to. Nějak jakoby...
tady k tomu, jak to říct, od dveří. A co já můžu ještě postavit? Potřebuji postavit hlavně užitečné věci. Počkej, ty lepší kamna můžu udělat, ne? Jelikož jak vidíte 9 stupňů, to mi za chvíli onemocněj. Sakra, to je na schvál. Chybí mi party. Já nechám postavit tohle, doufám, že za to nebude potřeba nějak moc návnady. A počkej, ten metal workshop, kdybych vylepšil, tak mi taky nabídne nové věci. Ale bohužel, jak je chladnější počasí, jak to nevypadá vůbec dobře. Taky 5-4, a ani na něj nemám. Tak, jak se s tím nedělá? Oho, how many? Aha. Jo, jasný. Já na to musím, takže vím, že tady to budu chtít do budoucna. Dám tam návnadu, budu mít z toho dvě jídla, ale dal jsem tam aspoň návnadu, co jinak nevyužiju. Tak, ty si jde odpočinout. Pan Pavel se půjde najíst, potřebuju mít fakt ready. A bych potřeboval, aby se válka přesunula kapinku jinam. Jelikož se potřebuju hejbat. Pan Bruno leží, uvidíme. Dáme si jednu konzervu. I když z ní můžu mít dvě další jídla. Možná jsem to neudělal dobře, ale prej údajně do dvou dnů by mělo být tamhle to hotový. Dobře, já potřebuji mít ale Pavla ready přichystaný. Jo. Takže jdeme na další den, noc. Opět je to špatné. Supermarket, vyloučený hotel. Zkusíme ten hotel. Už skutečně jsem začal docela riskovat, jak vidíte. Bohužel situace si to vyžádala. Nechám všechny gardit, i dokud nejsou tajry, tak je to nesmysl, aby odpočívali. A ty pojď scavengeovat prepare, dáme si opět... Kde mám tu knife? Weapon. Tohle. Sakra, moc toho nemám. Ale na prvotní průzkum, říkám si, beru takové to vybavení. Teď, když mi zemřel, by mě to docela štvalo. Ale možná lopatu si tu nechám. Scavenge. Tady vidíte, jaká ta válka může být svinstvo. Aha, jednou, že byl noblesný a všechno. A nyní je v temnotě úplně. Sakra, to si děláte srandu, že hned tady musí být na schvál. Že tady hned na schvál musí být věc na showvelu, obzvláště když jsem ji tady nechal. Celku v pořádku, když otevřu. It won't open. Aha. Potřebujeme vyzkoušet z druhé strany, tady vypadá, že někdo jiný není. Nic není, jo. Proč mám takový pocit, že všechno bude zabarikádované, dokonce tady svítí světlo. Tohle vypadá, že bude nějaký enemy, ale já už budu prostě riskovat a nemůžu prostě jinak. Neříkej mi, že tam budu muset, jo, že všechny dveře budou zablokované, skvělý. Oh fuck, tady někdo zemřel. Aha, někdo úplně extrémně cruelý tady. Válka je svinstvo, co si budeme povídat. Extrémně krutou smrtí tady někoho zabili. Tady je ten jeden týpek. Vydá aspoň něco, elektrický obvod, který aspoň na něco můžu využít. Ale já nepotřebuji zbraně. Fagot. Ta se mnou nebude moc... párat. Já nevím, jestli k němu můžu jít. Zkusíme jít potichu. Zkusím to potichou cestou. Aby se vůbec strefil. Tímhle už by se měl trefit.
Tak, super. Zavřeme dveře. Fuck, utíkej. Do prdele! Pavel zemřel. Tohle je velmi špatné. Tohle je velmi špatné a zemřel nám Pavel. Byl zabitý, když se koukal pro saplís. Smutné. Co uděláme dál? Nemůžeme dělat už nic jiného, než zkusit ta hladový. Nemáme nic. Nemáme vůbec nic. Co můžeme dělat? Můžeme lehce nemocnej. Všude je zima. Přišli jsme o Pavla. To je špatné. To je špatné, koho tam můžu poslat. Zkusíme poslední naději pana Antona s lopatou. Ať to zní jakkoliv. Nemůžu bohužel nic jiného dělat, než vsadit na něj. Vy se aspoň vyspěte. Třeba je to vaše poslední noc a... Ať aspoň máte. Vy jste naspáno. Najednou je všechno to vyda. Stačilo přežít jeden... To je smutný. Stačilo přežít jeden den navíc a už jsme mohli všechno tady to vizitovat. Takže... Buď a nebo. Takhle to berme. Dáme lopatu. A teď se uvidí. Teď se rozhodne o našem osudu. Buď jsme skončili, nebo neskončili. Tak. Bohužel pan Anton je velice... Very hungry, sad, tired. Nevypadá to absolutně... Absolutně dobře to nevypadá pro nás momentálně. Doufám, že to ještě není zabarikádované. A... Tohle je naše jediná možnost. On tam někdo ale je, tyjo. Tady stačilo, tyjo, kdyby byl kapku inteligentnější. Je tady kartotéka. Mohlo mi to třeba pomoct. No, to je skvělý. Jenom trash a dirt je tady. Tyjo, ten Anton se chudák nemůže ani hejbat. Koukneme se, co je teda tady. Tady spousta špatných lidí. Který nebudou váhat asi mu mě jak nic. Co tady máme dál? Tady všude v těch místech nemohu nic dělat, bohužel pan Anton je z toho takovej špatný a moc se mi nechce hejbat. Sakra. Neříkej mi, že to je náš známý Pavel. Je to Pavel, aspoň jeho syn utek. Kdo řekne, že že jeho otec je mrtvý. Já mám pocit, že ho nevylutili, takže kapka naděje. Wow. Zaplať pámbu, že ho nevylutili. Ale hrdinové umírají. Aspoň vím, jak pojmenuju dnešní den. Pavel to udělal pro náš tým skutku hodně. Bohužel. I taková je doba. Proč tam je? Někdo na ně nablízku. Sakra, já se mohl tak krásně schovat na těch schodech. Dobře, doufám, že odláká aspoň pozornost. Každopádně je tady každou noc slyším křik a tak dále, nějaká note. A kam pak jde ten všivák? Dělej, schovej se.
Potřeba udělat naopak kapku hluku teď, abych je odlákal. Někoho jsem osvobodil, což je dobře, ale nevím, jestli mi to k něčemu bylo. Private property. Take. Nechci. Potřebujeme léčiva teď, který jsem inteligentně předtím vyměnil. Ale cokoliv bych vyměnil za kropet jídla. Tady nikdo jiný na něj. Co to bylo za zvuk, se ptá tady ten týpek. Hajzle, jeden. Run to exit. Utíkej už. Utíkej, dědo. Sakra. Sakra. Utíkej. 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 Antone, závisí na tobě náš osud. Každopádně pomstili jsme aspoň kapku Pavla. Doufám. Doufám. Ty šmejde, jeden! Zabil si mi kamaráda. Anton pomstil, ale hrdinové umírají. Nyní utíkej už k exitu. Dobře, příště to bude velmi zajímavé. Je mi líto, že jsme přišli opět o dobrého člověka. Dobře, přijímám. O Marka jsme přišli kudy mý hlouposti a neznalosti této hry. Ale pan Anton ukázal, zač je toho loket. A příště snad se sem do této lokace dostaneme znovu. Teda doufám, musíme se sem prostě dostat a vylutovat to. Stalo nám to život jednoho dobrého člověka, který se snažil něco udělat pro ostatní přeživší. A vy, co znáte z předchozích dílů, musíte jednoznačně toto uznat. Dobře, já vám děkuju. Musíme urychleně najít nějaké jídlo Emily. Anton hladový. A já vám teda děkuju za zkouknutí tohoto dílu. A budu se na vás těšit zase příště. Doufám, že přijde náš starý známý batuškář Ondra a že nám sežene nějaké jídlo, že mu nějaký vyčenžu za ty ostatní věci. Mějte se moc hezky a zatím ahoj. OK, a tohle je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.